Sleduji ho, sleduji tento pořad, nesleduji ho pravidelně, ale vím, o co se jedná a se těším. Malou představu. Budu asi mluvit o té soutěži, na které jsem byla na Miss Earth. Asi budu mluvit o mém pádu na Miss Earth. Asi o tom jsem se cítila a potom nemám dále. Tak jsem trošičku nervózní, samozřejmě doby nebyl. Sedím vedle velikána. A jsem nervózní, mám trošičku strach, ale jak jsem říkala, těším se.